Čus bus a nás vítám z dalšího videa ze hry Minecraft, už již od 19. dílu. Já si teďka spustím hru. Tak. A minule se dohrávalo video, to byl 18. díl, jenomže já jsem dělal toho foťák a on tak trošku byl už starý, porouchaný a byl hodně blbý foťák. A proto to video trvalo na 9 minut. Tady jedu pár golden jablíček, protože jsem šel do Netheru. A golden jablíčka přece přidávají tu regeneraci. Ale proč já teďka tak třeba světla? A já vidím úplně světlo. Jo, já mám ještě tu Night Vision. Night Vision efekt. Co to tady dělá Pigman? A šel jsem na dřevo. Protože jsem zjistil, že máme strašně málo dřeva. Jak vidíte, tady jsem mohl natěžit. No, saplingy, fakt jsem těžil i v Netheru. Máme plný čestky dřeva. A já vidím úplně všechno. Světla. Chci nějak zbavit Night Vision, já jsem to totiž vypal hodně. Ale zde bojka za chvíli Night Vision skončí, vy zkoušíte celý díl. Určitě. To všechno přidávám kódu. Jablko. My si dáme kódu karotky. Ale já vidím, tak teďka nemám plný hunger. Dám si sem ještě těch 6 steaků. A za chvíli nám skončí Night Vision a vidění pod vodou. O, tady jo. A už tam vyprchala Night Vision. A jenom ráno. Vrať se ty sliská ovce. Budeš se smažit v pakle. A jako man. A já jsem zastánce práv zvířat. Máš právo mi chutnat! Mrtvej. What the fuck, what the fuck? Můžete se těšit na Halo 3. Ne, kecám, nebude. Jo, bude. Tam půjdeme teď, tady do našeho lesoparku. OK, tak jdeme do lesoparku. Proč nebylo Star Wars z toho důvodu, že mi tam čtete ta loď? A až nebudu mít stek na tu loď, možná někdy se vrátíme ke Star Wars. Teď se mi zrovna nechce moc. Jakože to Star Wars se rád baví, to je to dobrá hra. A ty dáš kůži. On mi nedal kůži, to bylo k ničemu, ale zabili jsme na zvířátko. Budu kácet dřevo v našem lesoparku. OK.
si mohl všimnout nové věci. Upravil jsem náš Empire State Building. Teďka větší, lepší a už to není železná konstrukce. Takže my teďka půjdeme na Empire State Building. Okay, je teďka o něco vyšší, než byl předtím. Wow. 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 No, jsem pěkná holuba. Nekoukejte se na moje hranaté půlky. Au. Tak, nevím, o čem dneska bude dnešní díl, ale už tam chybí fakt jenom ten jeden díl. Já už to mám tady všechno připravený. Hlavně si tady hodím enderperlu. A vidíte, že tady chci odpálit TNT. Tady to všechno udělá bubác, ty chcípneš. A no, dneska můžeme postavit naši velkou armádu. Že sportneme tamhle domů. No, ještě, že to nebylo do lávy. Koukám, kolik natáčíme 7 minut. A Adamův kanál, novej. Já jsme včera natočili jedno nové video. A jeho kanál je Adam Schindler jako předtím, až na to, že tam nemá žádný obrázek a je tam napsaný jenom jedno video. To. Kdybyste chtěli jako se na jeho nový kanál kouknout. Pro Adamové fanoušky samozřejmě. Jo, to je mapa. Hele, kdybych si vykraftil mapu, máme nějaké železo. Tak papíry ty nejsou problém, horší bude to železo. Ona je noc, já se divím, proč mi to ten foťák, ten tablet snímá blbě. Protože ona je noc. Jinak proč Roman nenatáčí, protože prejš skončil. A když je skončil. A tady, proč tady je taková hromada dřeva? To je to dřevo, co chci spálit, tady v této peci. To ještě přidáme. Přenosli iron. My jsme říkali, že si uděláme ty strážce, takže si uděláme. To bylo fousko, takový hlavy. Chtěl bych udělat další fail. To byla fox, jenom korík. Ty nyně, tak, ty
z těch poctivých pumpkinů to bude problém. Bude velký problém. A jsem tu. Debil. Jdeme. Karotka nic nedoplňuje. Tak k čemu si je kraftím? K čemu? Jo. A tak si Jakub prázdnil cestu nejhoršími stoly. Já bych přál si hůloup, já nespívám. Jsem nevůbec zpěvák nebudu. A když tady teďka postavíme, ano. Dalšího. Tak. Tady to bude doma, nebude. Tak, tady musím dělat cestičku z těch dýní. Naše armáda povstala, bude nás bránit. Iron Golemová armáda už bylo jenom 4 vojáci, cože? To asi si přepíska s Ironem. Jej. To děláme s tím. Myslíte na to samý, na čo myslím já? Ach jo, počkej to. Já si tady vyhodím ten pejsek. Tak. Pumpkin King. I am Killet, Jirka a já samou jsem Jirku a Gamera. Samou jsem Jirku a Gamera. To je dobrá snada. A v té masce se skoro přizabiju. Au. Co teď? No, já bych to tady ukončil. Tohle to byla taková příprava. No, a takže uvidíme se další video. Lajkujte, odebírejte, to by se dávalo v kanál. A čus!